11. a 12. května Labefest Děčín. Jeden z nejkrásnějších festivalových areálů v České republice. Velký ohňostroj, Adrenaline Challenge a především spousta výborné muziky. Tomáš Klus, MiG-21, Vohnout, Vysací zámek, Supergroup s Kamilem Střihavkou, UDG, Jakub Děkan a další. To vše v předprodeji za 180 Kč plus poplatky. Více na www.labefest.cz.